Ahoj, děti. Podíváme se na stranu 14, na úvodní žlutý rámeček. Je o dělení se zbytkem. Tak jak budeme postupovat? Postup při dělení se zbytkem. Například 29 děleno 5. Čím začneme? Najdeme nejbližší, nižší násobek dělitele a ten vydělíme. Tady se podíváme na tu číselnou osu. Máme dělit 29. To, násobcích čísla 5 není. Takže hledáme nejbližší nižší násobek čísla 5 a to je 25 a ten vydělíme. 25 děleno 5 rovná se 5, ale to není konec. Rozdíl mezi číslem, které dělíme a nejbližším nižším násobkem napíšeme jako zbytek. 29 minus 25 rovná se 4. Takže 29 děleno 5 rovná se 5, zbytek 4. Pozor, 4 děleno 8 lze také vypočítat. Řady násobků začínají vždycky nulou, takže nejbližší nižší násobek čísla 8 ke číslu 4 je 0, takže 0 děleno 8 rovná se 0, ale ty 4 se nám nikde nestratí. Zbytek 4. 8 děleno 4, tak to je jasné, to jsou dvě. Zbytek 0. A ten zbytek 0 se většinou nepíše. Tak, pojďme na cvičení 1. Přečteme si zadání, vypočítejte. Tak, jdeme na to dělení se zbytkem. 5 děleno 2. Nejbližší nižší násobek čísla 2 k číslu 5. No, máme dvě možnosti. Jednu, že umím perfektně násobilky a vybaví se mi i hned 4. Jako nejbližší nižší násobek. A nebo se mi to nevybaví, takže si pomožu, pomůžu řadou a řeknu si 0, 2, 4, 6. 6 už je větší. Musím ten nejbližší nižší. Takže 4. Nejbližší nižší násobek jsou 4 děleno dvěma, rovná se 2. A teďka pozor, jaký je mezi nimi rozdíl. 5 bez 4 rovná se 1. Takže 5 děleno dvěmi rovná se 2, zbytek 1. Jdeme dál. 15 děleno dvěmi. Nejbližší nižší násobek, vybaví se vám i hned 14 děleno dvěma 7. A kolik chybí do 15? 1. To je také takový způsob, jak se dostat rychle ke zbytku. No, 25 děleno třemi. Pozor, hledáme násobky čísla 3. Nejbližší, takže to je. 24, já si je tady takhle trošku můžu psát. Děleno třemi rovná se 8 a do 25 chybí 1. 13 děleno třemi, nejbližší nižší násobek je 12, děleno třemi rovná se 4 a do, do, do 13 1. Tak, to byla ukázka prvního sloupečku. Samozřejmě, že zbytek si zkusíte sami, takže přerušíte video, vypočítáte si příklady a za chvíli si video znova pustíte, abyste se podívali na řešení. No a kdo si nyní pustil? Video znovu, aby se podíval na řešení, tak mu ho rád ukážu. Nejdřív si zkontroluji to, co jsem počítal já, dobře to mám. No a jak jsme počítali tady? Takže 38 děleno 4, takže nejbližší nížší násobek bylo 36, takže to bude 9, a do 38 chybí 2. 21 děleno 5, nejbližší nížší násobek 20 děleno 5, 4 a do 21, 1. Tak, co bylo nejbližší nižší násobek tady? No, tak to je 54 a potom zbytek 3. Mhm, 54 děleno 6 rovná se 9. Tak, tady děleno 4. To byl nejbližší násobek 20, to je 5 krát a ještě 1. Tady 14, to je 2 a 5. Co byl tady nejbližší nižší násobek? 72, to je 9, zbytek 3, tady byl 63. To je 7 zbytek 1 a tady to je jasné, to bylo 55 zbytek 8, veliký zbytek. Jo, tady mě ještě napadá jedna věc. Kdyby náhodou se vám podařilo, že zbytek bude větší než dělitel, tak je něco v nepořádku. Tak jste nenašli nejbližší nižší násobek, protože se vám to tam ještě minimálně jednou vejde. Nebo aspoň jednou vejde. Takže pozor, zbytek nesmí být nikdy větší než dělitel. Ano? Tak, pokud to máte všechno dobře, tak si myslím, že umíte dosti dobře počítat příklady na dělení se zbytkem.